No, ale tak jenom co bude? Po českých raz, dva a... Dámy a pánové, vítáme vás u dalšího dílu. A protože venku je takové peklo... Bodleky. Rozhodli jsme se být trošku pohádkoví, protože pohádky mají dobrý konec. A první skřítek. Už se dobývá do našeho království. Ahoj. Moji milovaní Bezruči, prej, budete jako první otvírat divadla, prosím vás, vemte mě k vám do divadla. Prej se vám ozval Dolanský, ale toho neberte. Promiňte, Dolanský ani neví, kdo byl Petr Bezruč. Vemte, prosím mě, já vám budu dělat divadelního sluhu, děkuji vám. Moc si toho vážím. Jo, a Dolanský říkal, že Ostrava smrdí. Tak ahoj. Míro, děkujeme ti za nabídku, ale i dámská šatna v divadle Petra Bezruče už je dávno plná. A pokud chceš zkusit nějaké pohádkové divadlo, tak zkus divadlo Loutek. Teď už půjdeme na vaše oblíbené počasíčko. Zeptáme se, jak je venku. Vojti? Tak co? Jak tam je? Ahoj, Dušane. Je tu pořád zima. Ale mě to nevadí, protože mám císařovi nové šaty. Na tom zima co? No, takhle. Julie Getzová je známá alternativní umělkyně. A proto nám poslala svoji verzi pohádky Tři oříšky pro Popelku. A zřejmě si šlehla trávníčka. Po cestě se nám ztratil zvuk. Tak jsme to předabovali. A co jako? No. Au, to je bolest. Proč já ty oříšky žrala? Studí mě noha. Kde mám ten střevíc? Já kráva ho zase někde zapomněla. To se mi stává pořád. Já už měla být dávno doma. Kde je ten kůň? Jurášku, holoubci, pomoc. Jo. Milé děti, otevřelo se nám historické okénko. V něm si představíme představení Bezruč v režii Martina Francina Františáka. Jo. Představení mělo premiéru v květnu roku 2009, oddernierováno bylo v roce 2011. A my jsme se zeptali hlavního představitele titulní role Jana Vápnu-Vápeníka, Honzíku, proč si hrál Bezruče jako Vericha? Jo! No a s tím ještě další večer. No, Bezruč, to je bard slezský, to je ostravský básník, to je... Jo, a pak teda František Ulrich, hradecký primátor, slavný to starosta. No a teď? Honza Verich, rozumíš? Když už člověk jednou je, tak má koukat, aby blil. Neby na... Tak se má prostě soustředit na to, že není, aby se sne, abys prostě nebyl, abys ukázal, aby se všechno, že jako dokola se neskončilo v tom, když jsem, a tak to vlastně je. Tak já teda zdravím Bezruče a čuč Bezruč, no. A teď už zase modrý kód, jde sestřičky. A máme pro vás opět naše kouty, koutečky, místečka a zákoutí. Tentokrát se podíváme na to, jak se vlastně přichází k nám do divadla, protože u nás je o přechody nouze. Diváčci. Tam je parkoviště, tam je naše divadlo. A teď vám ukážeme, jak jednoduché je dostat se k nám.
Jdi. Vy jste plakali, protože jste se báli, že jsme vám zrušili soutěž. Nezrušili. Čau, Boňo. Dneska nás zajímá, kde si zahrál tento překrásný miniaturní klobouček. Kdo z vás víte, pošlete nám depeši od toto video. My vítězného krále nebo královnu oslovíme a tomu darujeme krásné fusekle s logem divadla Petra Bezruče. Au revoir, holaho, cililink. To je ten klobouček, je miniaturní, potažen saténem, tu jsou nějaká husí brka, brka. A má to i krásnou krempu. Tak. Naším dalším neznámým hostem je šéf techniky Filip Kapusta. Hovno, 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 hovno. Pojďme ještě jednou. Naším dalším neznámým hostem je Filip Kapusta. Filipe, co tady v divadle děláš a proč? No, já tady jsem v divadle jako herecký elef s povinností stavby. To by se dalo říct, že já tu tak stavím výtvarné dekorace a do toho hraju malé epizodní roličky. A teď se tě ještě zeptám, Filipe, nevím vůbec na co. Milé děti, zazvonil zvonec a pohádky je konec. Děkujeme za přízeň a uvidíme se v příštím díle. No, to jsem rád, že už je konec, dneska to stejně stalo za prd. Pořád mám na hlavě nějaký chujoviny, tady děláme věci, nemáme to připravený, je to prostě strašná nuda, vůbec mě to nebaví, já si myslím, že 6 dílů byl tak akorát dost. Stejně se na to nikdo nedívá, už by se na to dávno vykašlal, nemá to vůbec žádný smysl. Ale Dušky, ty jsi na tohle už hrozně starý. Dobrou noc! Dušky, prosím tě, nekaž na ten závěr. On zas vylil to pivo celé, že? Dušky, můžeš to... Seš v práci. Chovej se jako profesionál. Zas ti vadí kostým, nebo co? No toto je tvůj kostým, no tak... Že můžeš stát na hlavu, prosím tě. No. No, ne? Tyhle, prostě to je blázen. On prudí starý, prudí mladý. Na, Dušky, na.